Je to pár dní, co byl v Apexu představen Fuse, jakožto nová legenda připravená nastoupit do hry s 8. sezónou. Zároveň byl ale Respawn obviněn z toho, že design Fuse okopíroval. Od koho a proč? O tom si povíme v dnešním videu. Vývojářské indie studio Nova, které má na svědomí stále nevydanou multiplayerovou střílečku Bulletville, si nemohlo nevšimnout, že nově oznámený Fuse z Apexu je extrémně podobný jednomu z hrdinů jeho hry, Hunterovi. Oba dva sdílí téměř totožné prvky, začínající u mechanické ruky, končící u účesu s šedým melírem. Nova už v roce 2020 započalo spolupráci s EA, které dokonce poskytlo pracovní verzi hry. A tak je víc než pravděpodobné, že se Respawni v této hře zhlédli a rozhodli se až okatě inspirovat. Situaci nepřihrává fakt, že Hunterův design existuje už od první poloviny roku 2019 coby koncept, takže lze s jistotou vyloučit, že jde jen o náhodu. Respawn se k ničemu z toho zatím nevyjádřil, nicméně ani vývojáři znova se nechystají podávat jakoukoliv žalobu. Jsou potěšeni tím, že se design postavy jejich hry zalíbil takovým velkým vývojářům. Jen je trápí fakt, protože jejich hra stále nevyšla, že mohou být právě oni později a neprávem označováni za ty, kteří onen design postavy ukradli. Samozřejmě inspirace v herním světě existuje od pradávna. Mohli bychom si uvést mnoho příkladů, kdy sám Apex opisoval a z Apexu zase jiní. Ale nemělo by to mít své hranice? Napište do komentářů, co si o celé situaci myslíte vy. Doufám, že jsem takto v krátkosti objasnil, co se zrovna v herním světě děje. Sám budu rád, když budou obě hry spokojeně koexistovat a nedojde k dalším zbytečným potyčkám. I když nalijme si čistého vína, tentokrát to Respawni trochu přepískli.